Televize Film Pro. Zprávy z vašeho kraje. Pačovské nádraží prochází rekonstrukcí. Ale již nyní tam můžete vidět jeden unikát. Tím je nový podchod vyzdobený malbami. Jejich návrh připravili žáci z místní mateřské a základní školy. S vyměřováním železniční tratě přes Pačejov se začalo už v roce 1866. Jen o dva roky později do stanice dorazil první vlak. Teď, po více než 150 letech od tohoto okamžiku, se opět slavilo. Dochází k slavnostnímu otevření podchodů, které vedou k nově vybudovaným nástupištím. Těch událostí za těch 150 let mnoho takových významných nebylo. Byla to jízda císaře Františka Josefa I. v roce 1905, přejmenování Pačejova na Pačejov, předtím to byly Olšany Pačejov v roce 1948 a dnes teda v rámci modernizace železniční tratě a železniční stanice Pačejov dochází k otevření těchto podchodů. Jejich specialitou je barevná výzdoba. Malby, které zdobí stěny, navrhli žáci základní a mateřské školy v Pačejově. Ti byli odměněni diplomem a dárkovou taškou symbolicky na Den dětí. Bylo jich více než 140 a bylo velice těžké vybrat těch několik, které potom byly realizovány na stěnách podchodu. Samozřejmě při té příležitosti je třeba také poděkovat investorovi správě železnic za to, že realizoval tuto modernizaci železniční stanice Pačejov, která nyní je v moderním střihu, který odpovídá požadavkům 21. století. A je potřeba poděkovat i zhotoviteli, těm jednotlivým firmám, které se na výstavbě podílely. A samozřejmě bych rád také poděkoval našim občanům i občanům okolních obcí, kteří tady po dva roky museli strpět stavební ruch, prach, hluk, bláto. Pracovalo se i v noci, často se místní obyvatelé i nevyspali, ale to prostě k této stavbě patří. Takže určitě děkujeme za to, že Pačejov dnes patří se svým nádražím, moderním nádražím, mezi ty významné železniční stanice, které takto byly zrekonstruovány. 3, 2, 1, teď. Prosím, pokaz. Velice oceňuji nápad investora správy železnic, že se na mne obrátilo, jestli bych zorganizoval společně s našimi školami, aby děti udělali kreslené návrhy, které se potom použijí na stěny tohoto podchodu. A ten sen nebo to přání se stalo skutečností a dnes tady můžeme vidět krásné kresby na těchto stěnách. A je to podtržené ještě tím, že Pačejovské nádraží je úplně první v naší republice, kde tento podchod je takto vyzdoben. Je to něco úžasného, protože ti, kteří ty kresby navrhovali a byli dnes oceněni, tak až tady za 20-30 let půjdou na vlak a povedou za ruku své děti, tak se můžou pochlubit před nima tím, že ty kresby kreslili právě oni. Chcete vidět více? To bude. Zprávy od Plzně jihu až po Šumavu. Bez bulváru a politiky. Jsme tam, kde se děje něco zajímavého. Všem divákům televize Film Pro přeje hlavně krásný a spokojený život. Vysíláme 24 hodin denně a to i na internetu. Jsme vaše televize Film Pro. Já bych chtěl všechny diváky a především divačky pozdravit. A to je všechno.